Já bych mohl říci, co chci říci z patra, ale trvalo by to dvakrát tak dlouho. Ergo použijí tak. Vrabci na pražských střechách, Bůh je přitom nechá, cvrlikají jako v máji. Že nakladatelství Aula chystá vydání mého dalšího románu, jen se zove Kraj náš vedlejší. Inu moudrému napověz. Její román se odehrává nejen v našem světě, popravdě řečeno, můj svět to není, i když jej filozof Leibniz prohlásil za nejlepší ze všech možných světů. Ale hlavně se odehrává v nejbližším ze světů vedlejší. A co se neukáže? Ten nejbližší vedlejší svět je lepší než onen nejlepší. Myslím, že jsem toho prozradil víc než dost. Kdo se chce dovědět závěrečnou poentu, jež má svou vlastní poentu, ten by měl přispět k tomu, aby již nepsaný román, chtěl jsem říci napsaný román, mohl vyjít. Už teď stepní vlci ví, v lese hese roztřese se. A co moje můza? To vše vadí i jí. Místo děje Lampedusa. Jak řád žebraví, to neumíme. My si ale rozumíme. K čemu trému? Strčme hlavu, jak pštros emu. Kam jinam jdeš do písku? Vše ve jménu knihtisku.